Hoši, tak tady začíná akce. Dobrý den. Policajtů se budu radši chovat slušně dneska. Viděl?
Mám líku nasad si v čepici a budeš vidět. Tak jednak vypadali policajtě teďka. Nebude se, bude ale ty jak nebytkové. Jak budu do auta? Ježíš, dobrý den! Ty policajti, já jdu radši někam dál. Jo. Se podívat na motor. Nejdu. To je veterán. Jiný nápad, no dokupy. Motor mám, ten přijížděl, předčeský letní.